Vrchol sezony pro mnohé hokejové příznivce proběhl už v lednu a nesl název Hockey Open Air 2020. Tam hodně nezvyklých situací, musíme se vypořádat se zimou. Zopakujeme tu horší kvalitu ledu, ale všechno to přebije ta radost toho zážitku být součástí něčeho tak speciálního, jako tenhle zápas je. Unikátní akci pod otevřeným nebem hostili německé Drážďany. Práce je teď trošku víc, ale myslím si, že to máme pevně v rukou a že bude parádní show. O2 TV Sport vysílala v rámci 7-hodinového přímého přenosu nejprve zápas druhé nejvyšší německé soutěže Dresden Eisleven Lausitzer Füchse. Rekordních 32 009 diváků poté vidělo na fotbalovém stadionu Rudolfa Harbiga strhující podívanou mezi Litvínovem a Spartou. Historicky první zápas české extraligy v zahraničí urvali Pražané vítězstvím v poměru 3-2. Kudrna třeba od modré čáry, která Janusovi vypadla, Sparta vede! Pro všechny účastníky se jednalo o naprosto výjimečný zážitek. Ten zakončil velkolepý ohňostroj. Bylo to nádherný, plný stadion. Já si myslím, že i ten hokej měl svoji kvalitu, že ty diváci si to užili, takže jenom víc takových akcí. Vyhráli jsme speciální, to je vždycky hlavně před tolika lidma. Jsem rád, že zůstali na tu první třetinu, než se to trošku vylidnilo, už byla větší zima, ale je to neskutečné. Bylo to skvělé, fakt jsme si to užívali všetci. A pro mě osobně neskutečný zážitok, takže velmi se z toho těším, že jsem mohl taky na takýto zápas nastoupit. Určitě si budem pamatovat asi do konce. O2 TV Sport připravila výjimečný přímý přenos s řadou zajímavých hostů. Kompletní tým nasadil 21 kamer, během 1,5 dne bylo nainstalováno přes 5 km kabeláže. Hockey Open Air 2020 se stal jedním z největších přenosů naší televize. Máme to pomalu za sebou, všechno se povedlo. Asi musíme být nadšení z toho, co jsme viděli. Byla to skvělá atmosféra, hezký zážitek a já jsem se užil. Z mé strany určitě. Myslím, že všichni musí být rádi, že mohli být součástí takové významné události a kdo ví, kdy se takový zápas zase bude hrát v české extralize a myslím, že všichni na to budou vzpomínat jenom v dobrém.